Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně s minimalistickými kousky značky So Comfy. Vy už jistě znáte značku So Comfy, úžasná mladá módní návrhářka, která rozhodně nemá velikost 34, to bych chtěla podotknout, protože někdy si myslíte, že za těmi značkami stojí ženy, které jsou hodně hubené a tak ty věci nebudou sedět ženám, které mají třeba i plnější postavu nebo třeba jinak tvarovanou postavu, než mám já. Takže můžete se spolehnout, opravdu tyto kolekce jsou udělány tak, aby seděly různým postavám a hlavně, aby vám udělali ty pilíře letního šatníku, protože už se pomaličku překlápíme do léta, už cítíme to teplo a tentokrát to bude spíše o čistých liních, o výraznějších barvách anebo zajímavých vzorech. Takže si povíme, jak kombinovat tyto outfity, které jsou složené ze sukně a stílka, máme tady hned dvě kombinace. Ukážeme si geniální šaty, které už máme osvědčené, ale tentokrát budou v zajímavých barvečkách. A samozřejmě si povíme něco také o mimořádně úžasných overalech. Takže o tom všem bude dneska díl Módy bez mola. A teď už já děkuji kolegyňkám, že mi pomohli natočit toto video. A pojďme se podívat na kolegyni Janu a Míšu, jak jim to šlo v pár v Opavě, takhle jednoho rána. So Comfy a jejich úžasná kolekce a já začnu rovnou u tuniky, kterou mám na sobě. Je to lomená bílá, to znamená, není to ta bílená bílá, je to tunika v univerzální velikosti, do které se vejde velikost 34 až 44. Takže je to skvělé, na www.legabriela.cz právě teď najdete tento poklad, ale nehledejte u něj velikosti. Součástí je vazačka ton v tónu ze stejné látky, ale ne každému dělá dobře, když si nedefinuje pas. To znamená, určitě u nás i najdete spousta opasků, ať už značky Kira, anebo kožených opasků se sponou a tak dále, s různými variantami, úzký, široký. Opravdu ta tunika je jako plátno a vy na něj teprve dáváte všechno možné i nemožné. Skvěle vypadají tyto kousky právě z košíky Simo Sastre, anebo s kabelkami Elega či Hispanita sladíte s botou. Je toho hodně, co můžete dělat s takovýmhle čistým minimalistickým kouskem. Každopádně já bych ráda podotkla, že na mě vidíte štrasové náušnice a teď si můžete jako říkat, že jsem se zbláznila, že to je jako outfit na ples, tak opak je pravdou, milé ženy. Aktuálně se právě štras nosí na normální denní nošení, takže jestli je to oblíbené u vás, ale bojíte se to třeba vzít do ulic, tak už se nebojte, protože teď to móda právě povolila a neopak je to velmi trendy, takže můžeme využít toho trendu, že vlastně si můžeme dát něco takového to na uši, ať už jsou to malé štrasy nebo velké štrasy. Určitě brzy naskladníme také k nám na e-shop, takže se můžete těšit i na další bižuterii, která je teda odlehčená, je lehulinkastá a vypadá skvěle právě k těm minimalistickým kouskům. A když už jsem u těch minimalistických kousků, tak já musím představit overall. A teď, tady se zastavíme a trošičku se právě pobavíme o overalech, protože mnoho žen si myslí, že overal mít nemůže. Milé ženy, věřte, že tento je tak geniálně propracovaný, že já jsem vlastně neviděla člověka, kterému by neslušel tento overal. Díky širokým kalhotám, ale splývavému materiálu, který se nekrčí,
tak ty kalhoty, respektive ten overall, sedí téměř opravdu 99%. Takže jestliže toužíte letos po overallu, ale bojíte se třeba do nějakých pevných střihů a tak dále, tak tento je komfortnější, uvolněnější, nemá být úplně na tělo, má výstřih ve stylu bardo, takže stahujeme ramena, můžeme si s ním dělat cokoliv, no a díky právě tomu, že tady má ten gumičkový díl, jakoby hodně variabilní, tak on je rychle dole. To je takový častá otázka u těch overallů, jako jak rychle dokáže být dole. Tak pojďme se na to teď podívat. Sami vidíte, že je báječný i bez pásku. Každopádně, když si třeba zvolíte pásek, který má nějaké cípy nebo korálky, nebo třeba nějaké detaily, které tady takhle povlávají, tak to bude také velice zajímavé. Klínové kapsy, opravdu delší délka, takže zase, no, volíme buď platformičky, nebo ty lehké podpatky kolem 5-6 cm a bude to akorát. Kdo by to měl moc dlouhé, tak buď samozřejmě úprava u švadlenky, anebo si to takhle i pozastrčí ještě výš, aby tady ten podkaz vznikl. Tím pádem bříško vlastně nejde vidět, no a vidíte, že na styl bardot je to nádhera. No a teď se pojďme podívat, jak rychle je dole. No tak já bych řekla, že hodně rychle. Že je to úplně, jako byste měli kalhoty, tady teď vidíte, že už ho mám úplně dole. Takže taková ta častá záležitost, kdy mi říkáte, že potřebujete na WC a že nevíte, co s ním, tak tady to opravdu odpadá, protože zde nejsou žádné knoflíčky na zádech, žádné detaily a tak dále. Takže za mě buď barva pink, anebo černá, je to o vás. Každopádně jsou to dvě plátna, která čekají na to, až si je doděláte. I tak to můžete vyrazit v letní pohodičce do města, protože šaty jsou z příjemné chladivé viskózy. Vidíte, že sice délka je téměř ke kotníkům, ale tím, že větřík bude povlávat šaty, tak vlastně vás budou krásně ochlazovat. Jedná se o viskózu v nádherném probarvení a vzoru. Je to černá s takovou béžovkastou zlomenou bílou. Je to barvečka, která je velmi lichotivá, nevzniká tam tak výrazný kontrast a vy si můžete právě šaty doplňovat, ať už teda různými vazačkami, opaskami, nebo to nechat čisté, to necháme na vás. No a těch doplňků, které můžete mít kolem, ať už teda zvolíte potom třeba něco pestrého na doplnění toho klasického vzoru, a nebo zůstanete v čistém minimalismu, je to o vás, na vás. Každopádně tady vidíte look, který mě osobně velmi baví. A ty šaty jsou geniální v tom, že mají vlastně V-čkový výstřih, takže vás protáhnou do výšky, no a mají poloviční rukáv, takže zase trošičku ten rukáv nás omladí a udělá to aktuální, zajímavé, no prostě za mě mňam. A protože tady máme i skvěle padnoucí kalhoty a já vám prozradím, že třeba tyto jsou konkrétně už z mé skříně, protože jsem prostě neodolala, já zbožňuju tyto široké kalhoty do gumy, takže pohodlíčko, můžete nosit klodička, můžete kombinovat právě s teniskou a nahoru dát třeba mikinu, jsou hodně variabilní. No a ještě z mojí skříně přidám teda svou comfy košilovou halenku, protože ta je opravdu neskutečná. Já už ji mám teda poskoušenou i k černým kalhotům, vypadá to perfektně. A co mě na ní baví, je nejen ten materiál a ta nádherná třpitivá stříbrná nit, která se tam takhle krásně line, protahuje do výšky, to je vám jasné, protože ty vertikály vždycky protáhnou do výšky, ale nemá manžetu, má tam vlastně gumičku. A to jsem zjistila, že je geniální v praxi, protože nevím, jestli vy, ale já kasám rukávy, někdy potřebuji prostě pracovat trošku rychleji nebo ve skladu z ramínky a rukávy mi někdy obtěžují. Takže tohle je super trik, kde si vlastně změní
ukážete jakoby ten design celkový toho outfitu, ukážete zápěstí, což víme, že vlastně zeštíhluje opticky postavu. No a kdo by teda nechtěl úplně jít do proužku, ale líbí se mu košile, tak Soukomfy pro něj připravila takový basic kousek. My určitě budeme mít takový malý miniseriál právě, kde si budeme říkat jenom třeba o košilích, abyste věděli, co s nimi dělat a nedělat a co se s nima vlastně dá vytvářet, ale tady teď, když představujeme tu kolekci, tak to úplně nejde. Takže si jenom ukážeme, že je prostě fantastická a má teda menší, větší velikosti. Takže pozor, já držím v ruce menší, což je ta 36 velikost. Tam se teda vejde, že na 34 až podle mě 40 úplně s přehledem. Ale ona má být jako oversize, má být široká. Takže kdo nechápe tyto střihy, tak prosím vás, nenakupujte, protože to pak zbytečně jezdí tam a zpátky, ale to už vy víte. Klidně zavolejte, my vám všechno řekneme, abyste měli veškeré informace o tom kousku. No a když už jsem u kalhot a vy víte, že ne každý z vás tam na druhé straně zvládá ty široké trendy záležitosti, tak tady máme do gumy kousek, který je velmi minimalistický, čistý, je to takový ten střih, který je vlastně uvolněnější na stehnech a dolů se lehce zužuje. Opravdu takový materiál dobře zvolený, aby nešlo úplně všechno vidět, ale je potřeba si zvolit trošičku volnější tu verzi, ne že mi půjdete do dvou velikostí mínus a pak to na vás bude prostě napnuté a tím pádem ta bílá je prostě bílá, my víme, že i ta lomená bílá funguje na těch stehnech prostě stejně, takže volte prostě tu svoji klasickou velikost, určitě čtěte popisy. No a já už se dostávám k takovému modelu, který mě osobně baví a opět je z mojí osobní skříně, protože prostě růžová je pro mě barva, která mě nabíjí. A víte, jak to je. Jedete autem, jedete třeba někam k moři a jedete docela hodně dlouho a potřebujete jako střídat ty teploty, chvilku je vedro, pak je zase zima, že jo, manžel, kamarádka, klimatizace a tak dále, to znáte. Takže kraťásky z výborného materiálu jsou Comfy v růžové, no a k tomu je mikina v prodloužené verzi a to je právě to, co mě na tom baví, že máte sice ty nožky holé, ale vlastně tady se myslelo i na tu vertikálu, aby ten oversize střih nevypadal úplně veliký, aby vlastně po bocích ty rozparky nám udělaly ten dobrý efekt. Takže i ze zadu, i ze předu máte tu vertikálu, no a ta barvička, ta je úplně mňam. Takže já už se těším, až tyto dva kousky vytáhnou opravdu ven do toho teplého počasí a na ty cesty a na to cestování a na výlety a na procházky s pejskem a tak dále. No a my se pojďme podívat na video a za chvilinku se vrátíme ještě s poklady, které opravdu chcete vidět, protože to jsou ty nejlepší šaty, které vám můžu představit u sebe. Já věřím, že jste se pokochali na videu krásou těch šatů, protože to je opravdová nádhera. No a já záměrně šaty nemám na sobě, protože jsem chtěla, abych vám je představila takhle najednou, abyste viděli krásu těch odstínů. Ať už je to tato růžová, která má takový trošelinkasto, teplý podtón, anebo taková modrá, jako když je nebe před bouřkou, je bouřkový mrak. Výborná bavlna, to je tak jemné, to chcete prostě nosit s elastanem. Základy v košilovém střihu to vidíme, ale spodní partie sukně je à la Dior, to znamená vepředu kratší, mírně vzadu delší a opravdu velkorysá.
Každopádně díky tomu, že ten materiál je tenký, tak vám to určitě neudělá takový ten hodně silkoidní styl, jak vy úplně jako nesnášíte, když máte prostě široké ty sukně ve spod. Přitom je to velmi ženské, ale chápu, že moly v hlavě pracují a že ne vždy se shodneme na tom, jak je vaše postava definovaná a co si můžete a nemůžete dovolit. Takže plný respekt. Tady tyto šaty to nedělají, protože mají jemný ten materiál a samozřejmostí jsou kapsy, které tolik milujeme. Součástí jsou vlastně opasky, které jsou takhle s takovou moderní přeskou, ale samozřejmě vy si můžete dát jakýkoliv jiný opasek a jakmile zvolíte třeba kožený opasek, tak se rázem vlastně ty šaty stávají takovým více od kutýr kouskem, to znamená opravdu něčím, co je hodně, hodně jinak. Takže opasky s gumičkou, opravdu zase takové třeba k teniskám nebo k ťapičkám, jenom tak na vyběhnutí, jsou velmi hezké. No a my už se pojďme podívat na poslední téma, které tento díl probereme, a to jsou právě ty kombinace. Tady už vidíme, že jsme záměrně zvolili úplně jiné vzory. Každý z vás miluje trošku něco jiného a každý z vás bude holdovat něčemu jinému. Každopádně tropický vzor je absolutní trend letošního roku a musím říct, že je velmi svěží. Je tam teda ta pink, je tam ta zelená, takže to jsou dvě barvy letošního léta. A my si ukážeme, jak s tímto pracovat. A nebo teda kostka, která nikdy nevyjde z módy a opět je to materiál, který je dechberoucí. A když vždycky spojíte ty kousky takhle dokupy, stane se kostým, udělá se z toho vlastně něco a la šaty, něco velkolepého, exkluzivního, ale na těchto kompletech je geniální to, že to potom rozpojíte. A no, jak a co? Než tisíc slov, pusťme si video a pojďme se podívat na to, co jsme s tím tvořili. Já vám děkuji, že jste sledovali pořád Móda bez mola. Co vám popřát? Krásný nadcházející víkend. Děkujeme za všechny vaše objednávky. Za to, že nám lajkujete. Když se vám líbí pořád, dejte like, protože pro nás je to jakási odměna. A také samozřejmě ukazatel toho, že se vám líbíme a že chcete pokračování, že chcete, aby jsme s vámi byli dál. Dále tady někde bude klikat takové to kločko, to už znáte, když na to kliknete, tak to znamená odběr kanálu a jen tak se nás nezbavíte. To už znáte také ty z vás, které nás sledují. No a já vám přeji, ať tyto kousky ze značky Sou Comfy rozzáří váš úsměv, váš šatník, stejně jako ten můj, že si oblíbíte tuto značku a budete s ní zacházet tak, jak my vnímáme krásu, to znamená jako čisté plátno, které si dotvoříte dle svých požadavků. Viděli jste, že i tento komplet může vypadat rebelsky, rockersky, může být něžný, můžete s tím dělat vlastně téměř cokoliv. Takže já budu velmi poctěna, když se trošičku zaměříte na to, jak s komplety pracovat, protože v České republice vlastně tyto komplety se příliš nechápou. Ženy radši volí šaty a nemusí to řešit a vlastně je to fajn, jako když to takto máte, tak je to skvělé, ale když se naučíte jednou pracovat s komplety, pochopíte, že je to opravdová síla, která, se kterou se dá krásně pracovat a můžete mít pár kousků v šatníku a vlastně takhle točit a dokupovat k té sukni různé vršky a takhle, když to dáte, zase to vypadá jako šaty a tak dále a tak dále. Nechci vás úplně zahltit informacemi, každopádně já tak to vnímám komplety a myslím si, že byste mohli otevřít
to svoje vědomí a přijmout třeba myšlenku, že byste si příště třeba vyzkoušeli komplet, nebo už ho máte v košíku a už platíte, já vůbec nevím, ale každopádně, ať už si dneska zvolíte něco minimalistického a čistého, jako jsou tyto šaty, nebo třeba zajímavý overall, kde jsem vám ukázala, že je opravdu rychle dole, tak já vám děkuji. Zítra se uvidíme na prodejně na Ostrožné 38 v Opavě a ještě jednou krásný nadcházející víkend, užívejte sluníčko, užívejte teplo, vitamin D a tak dále a my se uvidíme příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mula s La Gabrielou.